Ahoj, já jsem Honza Konvář a dělám kvalifikaci na Czechia Throwdown 2026 Beginners Man Workout 26.1 v Praze. A jsi v Plzni. Tak, máme tady osu, 20, 10 kotouč, na hrazdě nejtejpa, na kruzích nejtejpa, gymnastický mozolníky nemáme a to je všechno. OK, Honzi. Ready? 12 front squatů, 9 na kruzích, 6 cleanů, 12 front squatů, 6 skipping pull-up a 6 cleanů. Já ti budu říkat, ale... Tak jo. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Můžeš. 12 front squatů. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, poslední dopnem, 12. 9 kruhy. Jo. 9 8. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, poslední, 9, 6 klínů. A potom 12 front squatů, takže 6 klínů, dopnem lokty, raz, 2, 3, 4, 5, poslední dopnem, 6, 12 front squatů. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 9 pull-upů a potom je 6 cleanů. Raz, nemusíš čestu bary, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 6 klínů. Klidně power. Raz, 2, 3, 4, 5, poslední dopnem. Yes. To ještě radši zkontroloval, ale 1, 2, 58. Podle tady těch 2,59. Podle tady těch. 20 sekund. Yes, takže 12 front squatů. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Můžeš. 12 front squatů. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Toastu ringy, 9. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, poslední, 9, 6 klínů. Raz, dopínám, 2, 3, 4, 5,
6 front squaty. 12 front squatů. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Pull-upy, 9. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Super. 6 klínů. Pak bude minuta pauza. Dopnem první. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Nějakých 6,04 podle těch velkých. Dobrý? Klidně to nechceme tím tady. Jo, já to vám tady dám. To vám uvidíme. No, promiň. Pohodě, pohodě. Ale promiň. Ty v pohodě? Kolik? 6,04 podle tady těch. 20 sekund. Moc za 10. Sorry. Už jdeme za 3, 2, 1. Můžem. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Druhý. 9 kruhů. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 6 klínů. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 12 front squatů. Tady jde Monzi, poslední front squaty. A dopnem. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, dojedem, 9, 10, 11, poslední jeden dopnem, yes! 9 pull-upů, pojď klidně rozděl. Brada na drazdu, jde poslední 9 Honzi. Raz, 2, 3, 4, jo, vyklepnem, jde poslední 5. Klidně 3, 2. Poslední 5. Raz, 2, 3, 4, poslední jednička. Super. 6 klínů a finito. Jdem, odklepnem to. Let's go. Raz, dopnem. 2, 3, 4, 5, 6. Možná. 4. kolo. Tak ne. Tohle máme, ale pro jistotu osa 20, 10, Honza nebo Jan,
Podle toho, jak se tam registruje, druhý a dobrý. Radši si to vypni sám. Děkuju. Dobrá práce. Sorry za ten poslední vodiče. Pohodě. Já neuměl